Kdysi dávno jsem slíbil, že udělám video o tom, jak připravuju terárko pro gekončíky noční, tak je to tu. Tímhle videem si určitě udělám strašně moc nepřátel, protože tak polovina lidí vůbec nechová na přírodním substrátu, ale chovají to na ubrouskách. Já už nějakou dobu chovám na přírodním substrátu, ale vyžadovalo to hodně experimentování, googlení, hlavně teda v zahraničí, protože tady u nás se nedozvíte nic. Tam se dozvíte, že to máte chovat čistě na písku, což je totální bullshit. Mně se nejlíp osvědčilo míchat rašelinu, písek, kamínky a substrát pro kytky. Na ubrouskách je nechovám hlavně kvůli tomu, že s teraristikou jsem začal z toho důvodu, že chci mít doma kus přírody a ne zvířata poházený na ubrouskách, ale samozřejmě nic proti tomu nemám. Pokud máte zkušenosti ještě s nějakým jiným přírodním substrátem, tak mě to určitě napište, rád se něco přiučím. Jo, mimochodem zase jsem zapomněl oddělit drenážní vrstvu od substrátu folií, ale mám to takhle už v pár teráriích a normálně to funguje, takže to snad bude dobrý. Je to poměrně malý terárko, má nějakých 70x40x35 cm, takže to je tak pro jednoho max dva gekončíky. Ale já ho tu budu mít tak 3 měsíce a pak ho vyměním za jiné, takže jsem to nějak neřešil. Z toho důvodu, že gekončíci vyhledávají hlavně skalní výchozy, tak je dobrá 3D stěna. Do tohohle terárka to dávat nebudu, protože se mě to nevyplatí na ty 3 měsíce, ale dal jsem jim sem místo toho tenhle ostrůvek, který můžou využít jako úkryt a zároveň právě můžou vylíst i nahoru. Takže to úplně skvěle využije ten prostor toho terária, který není moc velký. Tady se snažím ještě dodělat takovej kopec, ať to nevypadá jak letiště. A teď se na ten kopeček úplně vybízí dát nějakou kytku. Já jsem teda vybíral sukulenty, protože mi to přijde ke gekončíkům úplně nejvíc vhodný. No a jelikož gekončíci jsou noční zvířata a nepotřebují žádnou speciální žárovku, tak tam ani žádnou nemám, takže jsem zvědavý, jak mi porostou ty kytky. Protože to jsou kytky, které vyžadují extrémně moc světla a já jediný, co tam budu mít, tak je vlastně okno. A vedle je terárko, který má normálně světlo, který podporuje růst kytek, takže třeba to bude stačit, třeba ne, třeba mi za chvíli chcípnou. A poslední, co mi tady chybí, tak je miska s vodou, i když vlastně gekončíky jsem snad na vlastní oči ani neviděl pít, ale rozhodně to tam nesmí chybět. Ještě jim sem nejspíš přidám nějaké dřevo a nějaké kamínky, ať to nemají vyloženě jenom sypkej substrát. Tak jo, doufám, že se vám terárko líbí, je to takové provizorní na ty 3 měsíce, potom plánuju navyšovat počet gekončíků, takže bude potřeba koupit větší terárko a rovnou si natočím i zařizování toho většího terárka už se vším všudy. Tak to by bylo všechno a vidíme se u příštího videa. Čau!